tam tam ta dam tam ta dam da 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 dam da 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 dam da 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 dam dam da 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 da. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, kolegové, vážené dámy, vážení pánové a hlavně občané, dnes to bude další pokus o popravu Babiše v přímém přenosu. Je tady další mega kampaň proti mně. Vážení přítomní, dovolte, abych vás přivítal v tento den, který je významný nejen pro vás, ale i všechny zúčastněné. Ale já bych rád vysvětlil lidem, co se vlastně u nás děje, co se vlastně stalo. To je dneska souboj o budoucnost této země, aby se za nás nemuseli stydět naše děti. Pevně věřím, že navzájem znáte svůj zdravotní stav, že jste důkladně zvážili přerozdělení majetku, včetně dluhopisů a svěřeneckých fondů, a že náklady na tento obřad započítáte do nákladů na kampaň. Řekněte mi jednu věc, kterou jsem já, jako politik, jako ministr financí, kdy udělal. No co jsem udělal? Já zásadně odmítám, že bych něco ovlivňoval. A řekněte mi, jakou politickou moc já zneužívám. Já vůbec žádnou politickou moc nemám, no jakou? Já jsem se vyslíknul do slipu, ale pindíka vám neukážu, to mě můžete i zabít. Nyní se vás všech tážím. Berete si zde přítomného Andreje Babiše za právoplatného premiéra a slibujete, že s ním budete v dobrém i zlém, v nemoci i ve zdraví, v bohatství i v chudobě, dokud vás smrt nerozdělí? A znovu opakuji, nemáte na mě jako na politika vůbec nic. Já jsem se taky mohl ptát pana premiéra, proč privatizoval napřímo OKD. Taky jsem se neptal, proč. Tak já nechápu. Nechápu, proč já jsem ten, který má stále na něco odpovídat. A já znovu opakuji, že já mám svoji politickou kariéru čistou a budu bojovat proti této korupční hydře celý život. Celý život, a to já můžu lidem slíbit. Nyní si můžete vyměnit první novomanželský polibek. Vy akorát nevíte, že jednou to možná potká vás, že budete mít štěnici v kuchyni nebo někde, že vás někdo bude sledovat, odposlouchávat. On vás možná už teď někdo nahrává. Ta piča Slonková. A vy jste kdo? Já jsem Šumán a přeju vám pěknou rozloučku se svobodou. Ano.